Vážení diváci, vítám vás u vysílání Harchovské televize. V letní pauze jste mohli v našem YouTube kanálu vidět například rozhovor s Antonií Zemánkovou, to je jedna z našich nejstarších obyvatelek, anebo s Anetou Langerovou, která tady koncertovala v polovině srpna. V dnešním vysílání se podíváme na to, jak je na tom Harchovské kino, podíváme se na to, jak pokračuje kauza Obety na Klondajku, přineseme vám také rozhovor s naší novou paní učitelkou Evou Brichtovou-Truxovou. V červenci se vedení města intenzivně věnovalo vyřešení otázky bytů na Klondajku. Jaké jsou možné scénáře, zodpoví místostarosta Tomáš Vašíček. Tomáši, pojďme připomenout, jaká je konečná částka, známe ji vůbec, částku, kterou ministerstvo požaduje po Harchovu? Dobrý den, tak bohužel známe. Ministerstvo financí nám vyčíslo poslední sumu přesahující 25 milionů korun, což je pro nás hodně překvapivá informace i s ohledem na další skutečnosti, které jsme se dozvěděli po dobu, co jsme se neslyšeli, kdy jsme pátrali i v tom torzu těch informací, které zbyly na počítačích, které se jedná o počítač teda místostarosty bývalého města, který tam nějaké informace tedy zanechal a já jsem z nich velmi upřímně zděšen. Z jednoho prostého důvodu, protože jak se ukázalo, tak jak bývalý právní zástupce nám nepředal veškeré informace, a teď už je to tedy černé na bílém, tak samozřejmě bývalé vedení města nám nezdělilo všechny relevantní informace a objevil jsem tam dopis ze 14.3.2019, který nám předán nebyl z ministerstva financí, který hovoří o tom, že mezi vedením města Harchova a ministerstvem financí a bývalým právním zástupcem probíhalo již v říjnu loňského roku, se píše, to znamená již v říjnu 2018, jakési jednání o mimosoudním vyřešení sporu, kde se město Harchov zavázalo podat jakýsi návrh na mimosoudní vyřešení věci, který měl spočívat v pouze nahrazení nákladů, které stát vynaložil v souvislosti s vedením tohoto sporu s městem Harchov. Jenom pro vaši informaci, kdyby to tak bylo, tak by ty náklady byly někde okolo 19 milionů korun, což je v tom systému, který jsme připravili pro harachovské lidi, asi přijatelné a bylo by to pro ně dostupné, kdyby si chtěli ty byty odkoupit a vlastně ta suma by byla použita na úhradu této škody. Nevím proč, ale ministerstvo financí po nás nově požaduje i úrok z prodlení, respektive cenu těch peněz za tu dobu, kdy o to tedy město Harchov nejevilo zájem. A vidíme, že od října 2018, což jsou dneska již 2 roky, tak vlastně ministerstvo financí, tak jak nám bylo tvrzeno, neobdrželo žádný návrh od města Harchova. Takže přinejmenším 2 roky úrokového příslušenství z částky 17 milionů korun musí jít jednoznačně za bývalým vedením města a za právním zástupcem. Vůbec nevidím důvod, proč vlastně se tak nestalo, proč se nejednalo. A samozřejmě tady ten dopis obsahuje i výzvu, aby do 15 dnů byl takovýto návrh předložen. Ministerstvo financí nám řeklo, že nikdy takový návrh od města Harchova neobdrželo. Takže jenom chci říct, aby tedy harachovští lidé věděli, jak tedy na tom jsme. Samozřejmě nechceme přistoupit na diktát ministerstva financí, který se nám zdá nový a účelový, kdy vlastně po nás požadují o mnoho milionů korun více, což se rovná v zásadě nemožnosti harachovských lidí si ty byty pořídit. Takže samozřejmě na společném posledním jednání jsme tento dopis neměli, že jsem ho objevil až nyní. A budeme se samozřejmě na to ministerstvo financí ptát. V mezidobí jsme oslovili na takové společné neformální schůzce i ministryni financí. Požádali jsme ji o osobní schůzku. Paní ministryně nám schůzku přislíbila, takže v tuto chvíli se budeme snažit ladit nějaký společný termín, protože jsme se snažili paní ministryni přesvědčit o tom, že vlastně ostatní úředníci se pořád odvolávají na někoho výš postaveného při tom rozhodování a já už opravdu nevím, kdo výš než ministr by to měl být, takže jednat s lidmi, kteří se pořád na někoho odkazují, že nám tuto chvíli nepřipadá účelné. Takže asi tak. A vypadá to tedy, že to bude dořešené do konce letošního roku? Já se obávám, že to do konce letošního roku vyřešeno nebude, protože říkám, budeme tady muset vyřešit, co s těmi penězi, které chce a požaduje vlastně ministerstvo nově, protože je zcela zřejmé,
že předtím tyto další peníze ministerstvo nepožadovalo, dneska je požaduje. Hloupé je, že když je ministerstvo nepožadovalo, tak bývalé vedení města tuto nabídku neumělo vyřešit, neumělo ji přijmout. Takže myslím si, že si bylo vedení města vědomo toho, že nemá finanční prostředky, ale neumělo prostě vymyslet systém, který jsme vlastně v tuto chvíli vymysleli my, jakým způsobem ty finanční prostředky opatřit. Takže já myslím, že před náma jsou velmi složitá jednání. Já pořád doufám, že to vyřešíme ku prospěchu harachovských lidí, protože já stejně ani jinou cestu nevidím. Ale strašně mě mrzí, že tu cestu máme zkomplikovanou těmito věcmi. Moc děkuji. Základní škola v Harachově má novou posilu učitelského sboru. Její paní Eva Brichtová-Truxová. Dobrý den. Dobrý den. Představte se nám, jakou máte aprobaci a jak staré děti budete učit tady v Harachově. Tak aprobaci mám na první stupeň, že můžu učit děti od první do páté třídy. Můžu učit všechny předměty a tady na harachovské škole budu mít čtvrťáčky. Kde jste učila předtím? Nejprve po vysoké škole jsem učila 4 roky v Rychnově u Jablonce nad Nisou. Tam jsem měla od 1. do 4. třídy děti. Potom jsem odešla na mateřskou a po mateřské jsem nastoupila v Ústí nad Labem. A tam jsem byla na 2 základních školách. Tam se vystřídala čtvrťáčky a páťáčky. Takže máte zkušenosti jak s malou, tak s velkou školou. Předpokládám, že se sem těšíte. Do té malé se určitě těším. Ten osobní přístup k malým třídám, k méně početním třídám bude daleko lepší. Ano, těším se sem hodně. Takže teď jste se sem k nám přistěhovala k Ústí a budete tady z Ústí a budete tady v Harachově bydlet. Ano, budeme tady celou rodinou žít, bydlet. No. A mohli vás harachovští už přes léto někde potkat? No, mohli mě potkat tady v okolí školy, protože tady máme nedaleko tedy byt a spíš někde v přírodě s dětmi a se psem. A vy máte celá rodina velice kladný vztah k sportu. Předpokládám, že to je lyžování. Z manželovy strany je to lyžování, z mé strany to je atletika. Já jsem od malička pod vedením svého otce závodně běhala, takže pro mě víc atletika, ale manžel mě samozřejmě na hory zlákal a naučil mě lépe lyžovat, takže teďka spíš to lyžování. Takže ke sportu povedete i svoji třídu? Samozřejmě bude plně podporovat. Já vám moc přeju za celé město, ať se vám tady u nás v Harachově líbí a doufám, že se budeme potkávat i dál. Děkuji moc krát. Pro další 3 témata jsem si do studia pozvala místostarostu Tomáše Vašíčka. Budeme mluvit o auditech města, o skokanských mostích a také se ohlédneme za festivalem Kaltská noc. Ještě jednou dobrý den. Dobrý den. Minulý týden nebo na konci srpna probíhaly na městě hned 2 audity. Můžete to přiblížit, o co se jednalo? Určitě, tak první je forenzní audit, který provádí společnost BDO. To znamená, jedná se o audit, když to řeknu, vůbec fungování města do toho 19.12.2019, kdy v zásadě se jedná o to, aby byla udělaná jakási taková startovní čára pro nové vedení, aby bylo jasno, vlastně v jaké situaci nové vedení města město převzalo. Tak kdy budeme znát výsledky toho auditu? Výsledky by měly být známy do konce září tohoto roku. A co ten druhý audit? Ten se týká čeho? Druhý audit je technický audit a ještě bude takový úplně maličkatý audit, to bude spíše znalecký posudek. Ten technický audit se týká nemovitostí města Harachova, jedná se zejména o stav, když to řeknu, bytového fondu a nemovitostí města, zejména tedy paneláků, bytů na Klondajku a znalecký posudek se bude týkat budov celnice a bývalého free shopu na hraničním přechodu bývalém, kde vlastně by se měla zjistit výše způsobené škody tím, že se o ten majetek nepečovalo řádně. A co se týká těch domů a bytů, tak tam se jedná o to, že my samozřejmě pořád přicházíme na nějaké věci, které se zanedbaly a město je dneska musí poměrně vysokým nákladem dávat do pořádku a my se domníváme, že to je škoda způsobená městu a chceme, aby tato škoda byla vyčíslena a samozřejmě ty audity nám samozřejmě doporučí i jakým způsobem postupovat dál. Takže to jsou ty možné důsledky, jaké ty audity mohou mít. V případě tedy toho technického auditu, tam se opravdu rozumíme, v jakém technickém stavu, nebo hlavně stavebně technickém stavu jsme ty nemovitosti převzali.
jakým způsobem na nich byla nebo nebyla prováděna odpovídající údržba. Bude tam určité doporučení, jaké věci jsou nezbytné udělat tak, aby například ty nemovitosti vyhovovaly z hlediska hygienických norem, technických norem, abychom ty nájemníky nevystavovali nějakému nebezpečí úrazu a podobně. Takže nejsme nikdo z nás odborníci na stavitelství a technickou správu, ale tento materiál nám samozřejmě poslouží i pro přípravu budoucích rozpočtů, kde nám odborníci řeknou vlastně, jaké opravy jsou nezbytně nutné, které se musí provést tak, abychom ty budovy dokonce nemuseli uzavřít. Moc děkuji, tolik ke Skokanským mostům. Na konci července se vedení města účastnilo jednání u hejtmana Libereckého kraje. Jedním z témat byly také Skokanské mostky. Máme nějaké novinky ohledně mostků? Určitě ano. Byli jsme pozváni na Liberecký kraj, aby nás informovali v zásadě o výsledku výběrového řízení na zpracování studie na výstavbu Skokanského areálu. My samozřejmě jsme rádi, že se něco děje, ale nejsme úplně příznivci těch věcí, hlavně, že se něco děje a nemá to mít žádný výsledek, tak jsme samozřejmě při tomto jednání upozornili na určité nedostatky. Už nám samozřejmě trošku vadil ten rozsah toho zadání, kdy vlastně by měly být, tato studie by měla být použita jenom proto, aby se Liberec rozhodl, nebo Liberecký kraj rozhodl, zda dá nějaké finanční prostředky do budoucí rekonstrukce nebo nikoliv. My jsme se snažili už v rámci tohoto jednání prezentovat naše stanovisko, že si myslíme, že by se tato studie měla, ta studie proveditelnosti, jak se to jmenuje, kterou vyhrála polská firma, že by měla být použita spíše proto, abychom mohli získat komplexní financování. A já se tedy domnívám, a jak nakonec bylo i Libereckým krajem přiznáno, že se dopustil na té cestě k rekonstrukci toho areálu mnoho chyb a ty chyby se budou muset napravit. A já jsem si jistý, že stát je platit nebude. Jedná se konkrétně o zúžení obchvatu, jedná se konkrétně o zúžení komunikace k vlakovému nádraží. A další pochybení, zúžené mosty s tím související. Takže v okamžiku, jestli zde máme nějaký předpoklad do budoucna, jaké závody by se tady měly konat, tak nemáme kde uparkovat auta, nemáme jak sem ty lidi dostat. Takže vy navrhujete zadat třeba ještě nějakou další studii, která by tady obsáhla celý Harachov? Pracujeme na tom, aby se nám jako městu Harachov podařilo zadat komplexní studii proveditelnosti tohoto areálu v rámci celého území Harachova a v návaznosti na jeho obyvatele, v návaznosti na infrastrukturu a tak dále, protože samozřejmě, jestli se nevyřeší tyto věci okolo, tak si umím představit, že by takovýto projekt přinesl více starostí než radosti. A my chceme, aby samozřejmě ti lidé tady v tom Harachově měli z takových akcí radost, ale to bez komplexního řešení určitě nevyjde. Takže se opravdu snažíme o to zadat takovou studii, která by tuto přinejmenším doplnila či rozšířila, protože jak jsme byli samozřejmě upozornění, tak původní zadání Liberecký kraj nemůže žádným způsobem rozšířit. Takže tolik asi ke Skokanským mostům. Myslíte si, že tam bude nějaký posun v letošním roce ještě, že se něco podaří? Tak já věřím, že tato studie proveditelnosti nám ukáže, jak by ten areál asi mohl vypadat. Já si, jak říkám znovu, myslím si, že to je nedostatečné zadání a byl bych nerad, aby ten 1,5 milionu nebo kolik to má stát, byl v zásadě k ničemu. Jo, protože v tuto chvíli samozřejmě Bucharův spolek nějakým způsobem vyvíjí nějakou iniciativu na to, aby se v malém areálu Skokanských mostků skákalo, což mohu považovat v tuto chvíli za chvályhodnou činnost. Nicméně není to koncepční, není to nic, co by mělo vydržet po mnoho a mnoho let a je fakt důležitý, abychom to pojeli jako celek. Takže doufám, že se nám podaří i tento náš projekt jako vedení města Harachova v tuto chvíli dotáhnout do konce. Děkuji k tématu můstku a teď se ještě ohlédneme za festivalem Keltská noc. Tomáši, je to vaše. Já děkuju. Tak to byla velká zkušenost. No musím říct, že dneska už mám úsměv na rtech, ale nebylo tomu tedy po každý. Já se strašně divím, ale je třeba si říct pár informací a důležitý, aby se do Harachova tyto informace dostaly. Já vím, že není pohodlný, ani populární, ani hezký měnit možná v uvozovkách nějaké tradice, jak jsem tady někde slyšel v Harachově,
ale myslím si, že co je nezbytně nutné udělat, aby peníze, které jdou z veřejného prostoru, se do veřejného prostoru zpátky vracely. A to je základní myšlenka, kterou mám a kterou určitě tady budu na městě prosazovat. To znamená, říkám, nechci nikoho jmenovat, ale myslím, že v Harrachově tak malý, že to všichni víme, tak minulý nájemce toho prostoru heliportu pod Keltskou nocí vlastně platil pronájem za celou dobu konání těch Keltských nocí 500 korun za celý ten prodloužený víkend, respektive od čtvrtka do neděle. Je pravdou, abych uvedl informaci na pravou míru, že jsem si i potvrdil, že měl zároveň poskytovat jakési služby tomu pořadateli Keltské noci. Nicméně ta naše myšlenka byla taková, že to letos zkusíme jinak, že ten prostor nabídneme, řeknu, z části do nájmu, co se podařilo v návaznosti na pivovar, který Novosad a Syn, který tam měl stánek taky jako každý rok. Letos se zavázal zaplatit 5000 korun nájmu. Je to samozřejmě spojeno s další nějakou spoluprací se Sdružením pro cestovní ruch. A zbyl třetinu toho prostoru si tedy obstaralo Sdružení pro cestovní ruch s tím, že veškerý výtěžek půjde zpátky do cestovního ruchu a poslední část toho prostoru byla umožněna k užití místním hasičům, protože projevili zájem, že by si rádi vydělali na stany s emblemem hasičů a tak dále. Takže my jsme chtěli vlastně těm spolkům umožnit, bylo to nabídnuto i fotbalistům, fotbalisti z časových důvodů se nemohli účastnit, ale je to ta vize do budoucna. Takže tímto způsobem my chceme ty peníze nedávat do soukromých rukou, ale do veřejného prostoru, jak říkám. A byli jsme taky přesvědčováni o tom, že se na tom vydělat nedá, že to je spíše taková zábava a že z toho nikdo nic nemá. Jo, a samozřejmě a i ten minulý nájemce mi v zásadě říkal, že městu ani těch 5000 není schopen dát, jelikož se tam nic v zásadě jako nedá moc utržit. Tak jenom připomínám, že ta letošní Keltská byla hodně omezená, měla dva vchody oproti jiným ročníkům a samozřejmě ten počet účastníků byl omezený ve vztahu ke koronaviru. Takže jenom ta bilance, aby jsem řekl řádná čísla ve finále a rád a velmi rád jí zveřejním. Je to následovně stánek, Sdružení pro cestovní ruch, vydělal čistého po odečtení všech nákladů 35 000 korun, dle sdělení hasičů je to 42 000 korun. A to je slabá Keltská. Já věřím tomu, že při normální standardní Keltské noci je možné tyto částky zdvojnásobit. Takže do budoucna určitě bude tento prostor nadále využíván tímto veřejným způsobem a tyto finanční prostředky budou dány do Sdružení pro cestovní ruch. Tam je třeba letos připočíst i tedy, že se město zavázalo, že veškeré finanční prostředky, které utrží, vloží do cestovního ruchu, to znamená i těch 5000 korun z nájmu Novosad a Syn. A zároveň jsme ještě umožnili Sdružení pro cestovní ruch pro nájem parkoviště. Takže celkově by mělo směřovat do Sdružení pro cestovní ruch z této akce 82 000 korun, což si myslím, že je velmi krásná částka. Já věřím, že jak turisté a návštěvníci města Harrachova, tak vlastně i obyvatelé města Harrachova v budoucnu pocítí tu pozitivní změnu. Budeme přát město, aby se to podařilo. Děkuji. Taky děkuji. V sobotu 19. září srdečně zveme na úklidovou akci Uklidíme svět, uklidíme Česko a čisté Krkonoše. Úklid proběhne pod záštitou Krkonošského národního parku ve spolupráci s městem a s neziskovou organizací Uklidíme svět, uklidíme Česko. Bližší informace najdete na webových stránkách města a Krkonošského národního parku. Budeme se těšit na viděnou. Ve sportu se dnes podíváme na fotbal. Jaké bylo fotbalové léto v Harrachově a co nás čeká, zodpoví Hubert Rieger. Dobrý den. Dobrý den. Tak no jaké bylo fotbalové léto? Tak fotbalové léto bylo v rámci příprav, protože koronavir samozřejmě napad sportovní úsek jak i takový, tak jsme ladili formu, jak se říká. Měli jsme nějaké přátelské utkání s místním Jablonečkem, prohazovali jsme se, víceméně všechny zápasy jsme
vyhráli a minulý týden jsme nastoupili do krajského poháru, kde nám byl přidělený tým obou dvě soutěže víc, Mšená, kde samozřejmě nastupovali i čtyři ligoví hráči a tam se ukázalo, kde vlastně jsme, jako my amatéři. Prohráli jsme 7-1, takhle ostudu jsme neudělali, dali jsme jednou čestnýho góla. Včera začala soutěž jako taková, takže jsme přivítali v prvním kole Lučany. Výborná návštěva byla, hromada fanoušků, jak z Lučan, tak z Harachova. Naši borci vyhráli 3-1, takže držím palce, aby to tak bylo dál. Tým máme docela dobré, takže myslím, že v pohodě. Gratuluju ke krásným výsledkům. Můžete ještě říct, jaké zápasy nás teď čekají? Třeba pozvat diváky? Tak příští týden zajíždíme v sobotu do Bosková, ale chtěl bych přivítat harachovský fanoušky za 14 dní. Je to opět neděle a přijedou sem borci z Přepeří. Takže to bude, ty jsou taky dobrý. Děkujeme za pozvánku. To byla poslední zpráva dnešního vysílání. Doufám, že jsme zodpověděli všechny vaše otázky a budeme se těšit u dalšího vysílání opět v září, kdy přineseme také zprávy ze zářijového zastupitelstva.